Now expecting the loop to shut down within the next 24 hours. Here today, Anthony Baria, who is a Spartan flight controller, he's going to give us an update on the ammonia leak that... Nyní při úniku amoniaku musíme okruh uzavřít. Očekáváme, že se tak stane během příštích 24 hodin. Tehou blablabla. Dobrý, a to tam dáme. A to zrovna ten blbec zvukař vytáhne tu chvíli. Tak já čo? Tak já. A ty máš úplně tu první větu, ten první odstavec. Hlásíme potíže na Mezinárodní kosmické stanici. NASA okamžitě naplánovala nouzový výstup do kosmického prostoru, aby odstranila problém s chladícím systémem. Ještě jsem skončil dřív, víš, protože já musím ještě na základní školu natočit nějaký reklamní spot nějakého dětka z 80. let, co tam řídí jídelní. Zaznamenali jsme únik amoniaku na zařízení, kde je čerpadlo a řízení průtoku tepelného řídícího subsystému. Je to větší ten obrázek. Ve filmu, který jste právě viděli, jsme nacvičovali opravu chladícího systému na maketě kosmické stanice v obřím bazénu v Houstonu, kterému říkáme NBL. Při práci jsme měli popruhy, které jsme mohli použít buď k upevnění na různé části vrtačky, nebo na povrch, abychom se udrželi na místě. To jsme se upevnili, abychom při práci neodpluli. Tři, dva, jeden, teď. Budím dekompresí, při které jim bude postupně snižován tlak, aby se dusík mohl pomalu rozpustit. Musíme ten okruh uzavřít. Očekáváme, že k tomu dojde během příštích 24 hodin. Pokud by dekompresi nepodstoupili a zamířili k povrchu hladiny rovnou, v krvi by se jim mohly vytvořit duchové bublinky a následky by mohly být fatální. Už jsem to skončil. Jasný.